Mezi bezdomovci jsou stovky lidí, kteří vystudovali vysokou školu. V azylových domech přespávají inženýři nebo magistři. Někteří mají dokonce několik doktorátů. Reportáž Leji Surovcové je o lidech, kteří měli dobře našlápnuto, pak ale zakopli. Tady letiště Káhira. Exupery, jste tam? Tady Káhira. Bum. Tato pasáž z knihy Malého prince je Antoninovi obzvlášť blízká. Letiště bylo totiž léta jeho životem. Když byl ještě v kondici, vystudoval 2 vysoké školy. Anton Čabaj, 50 let, Vojenská letecká akademie a ČVUT v Praze, titul inženýr, 4 roky na ulici. Mám všeobecnou strojařinu a pak leteckou specializaci, takže mám vystudoval Vysokou vojenskou leteckou školu v Košicích. A poctivě 5 let. Dělal jsem v oboru, dělal jsem zabezpečení letového provozu. Jeho cesta na ulici se odvíjela podle klasického scénáře. Rozvod, ztráta bydlení, alkohol. Když pak děláte vodu, nevidím, i když nosíte domů peníze, přijete jednoho krásného dne domů a setkáte se akorát s tím, víš, my už ty doma nechcem, kufry má za dveřma. Zatímco dřív vyhlížel letadla na runway, pak jen míjející nohy na ulici. Život se mu smrskl na čekání. Zda mu někdo hodí do kelímku minci. Takhle vypadá rok na ulici. To je moje. Svoji fotku z období, kdy mu bylo nejhůř, nosí v peněžence jako odstrašující příklad. Inženýr Čabaj se totiž s dalšími bezdomovci snaží dostat ze začarovaného kruhu ven. Stydím se za to, že piju. Těmto bezdomovcům pomáhají na nohy pravidelné divadelní zkoušky. Soubor s názvem Divadno se pustil do nastudování Malého prince, který odráží jejich život. Malý princ je v podstatě o přátelství, což se prolíná celým tím příběhem a vlastně, když je někdo na ulici, tak okolo sebe potřebuje přátele a na ulici se můžete dostat velice rychle. Inženýr Čabaj zase začal pracovat jako pečovatel v sociálních službách. Takže ten život nevzdáváte? Určitě ne. No a hlavně teď říkám, no tak člověku bude 65, je úředně senior, tak se půjde optat. Nakonec se skončil tak, že jsem nerezignoval, ale že jsem šel jakoby hlavou proti zdi a řekl jsem si, že prostě musím.